Máš 13. Kuka. Dobrávno, máš 13. Tak gratuluju. Chodíš do školy, už do školy. Do školy, takže umí číst, tak si tu knižku pěkně přečteš. Takže potlesk. Gratuluji. No, samozřejmě, jak už tak bývá, tak se nedostalo ani nemohlo na všechny. Ale nesmutněte, protože každý si může zkontrolovat přiznání, protože tam je spousta věc. A samozřejmě, jak už bude, no, bývá u nás zvykem, každý si nějakou tu cenu ještě otřesete. A to po poslední písničce našeho maškarního plesu, který bude končit zhruba kolem 17. hodiny.